Hledáte ideální rodinné bydlení s možností podnikání nebo investice? V obci Byšice pro vás máme prostorný dům o dispozici 6+2 s potenciálem až na 8+2 a podlahovou plochou přes 300 m². Nachází se na pozemku o rozloze 538 m² s možností další výstavby na přilehlé stavební parcele. Dům je rozdělen do 2 částí. Starší prošla rekonstrukcí a novější byla postavena z moderních materiálů. Nabízí 2 kuchyně, více než 6 pokojů, 5 toalet, 2 koupelny, garáž, sklepy a krásnou verandu. Fotovoltaika na střeše, klimatizace, napojení na veškeré inženýrské sítě a možnost parkování jak před domem, tak na pozemku. To vše zajišťuje komfortní a úsporné bydlení. Na přilehlé stavební parcele najdete bazén, posezení, hřiště a prostor pro další výstavbu. Obec Byšice nabízí kompletní občanskou vybavenost a skvělou dostupnost do Prahy i okolních měst. Neváhejte nás kontaktovat a domluvte si prohlídku ještě dnes.